parkovací dům a takže tam jako tahle myšlenka tam vysela ve vzduchu, tak to vlastně vzbudilo velmi negativní ohlasy právě u té veřejnosti a oni vlastně naopak ti lidi, pro ně vlastně ten architekt, jako řekněme arbitr nějaké kvality toho městského prostředí najednou zklamal. Jo? Takže vlastně oni chtěli změnu, chtěli něco jiného a to bylo třeba vlastně i ten důvod, proč vlastně já jsem se tam nakonec vyskytl, protože tím, že jsem byl v té skupině těch lidí, kteří vlastně nějakým způsobem bojovali za záchranu toho pivovaru, tak potom jsem byl takhle osloven. Jo. Takže tam si myslím, že na začátku jako obecně ta vnímavost těch lidí k tomu tématu tam byla a že jako si myslím, že to vnímali docela pozitivně, ale postupně to celkem tak nějak utichlo a přesně tak to město se vlastně těmi věcmi vůbec jako neprezentovalo, neukazovalo to, nekomunikovalo. Já se hlásím, že si tak, jo, tak to se hlásíš, já potřebuješ na záchod. Chci se ptáš na jednu věc. Jedna, která já jsem to trošku znal vadám, ale kdybyste měli jako namalovat mapu, jako když jste jako evidentně vzdělaní ze zahraničí, zkušenosti ze zahraničí, prostě máte nějaký medle, přicházíte do maloměsta, tak teď tam máte tu vrstvu té politické reprezentace, pak je tam ten úřad, který vlastně dělá tu strukturu, a pak je tam ta občanská společnost. Kdybyste měli zhodnotit vlastně to pole, takže jako nakreslit, který jakoby má nějaký jako, který jako je nejprostupnější, nebo kde jsou nějaký největší potenciály kvalit, nebo nějaký jako možný jako posunů směrem k tomu pozitivnímu. Já jsem třeba vůbec neslyšel o žádných, jako, kromě té Roudnice, o občanských iniciativách, o nějakých prostě třeba lokálních sdružení, které něco prosazují. Jo, dokážete popsat tu mapu tak, abyste řekli, že jako cítím tady, že tady to je opravdu rigidní, tady to je pevný, naopak tady cítím nějakou posunu. Taky si můžu reagovat jenom. Já teda, pokud bych tohle měl popsat, tak v Roudnici v podstatě, jak jsem mluvil o tom, že tam je taková ta silná, jako ta vazba na ten region zemědělský, Podříbsko a tak dále, Roudnice, Metropolis, tak tahle ta vazba vlastně těch lidí k tomu místu je tam docela silná, jo? Obzvlášť protože tím, že Roudnice vždycky byla české město, na rozdíl vlastně od těch Sudet, které byly potom vlastně vykořeněný, že jo? Tak docela ten patriotismus místní tam jako funguje. Jo? A i ty místní sdružení, ať jsou to třeba sportovci, nebo ať jsou to další skupiny, dokonce je tam spolek Podříbsko a tak dále, takže jako je to věc, která tam docela funguje a v tom si myslím, že ten potenciál je. Například, když tam organizujeme dny architektury, tak tam prostě přijde 70 lidí, jo, což na tak malé město je docela hodně. A ty lidi opravdu to zájem mají, jo. Takže tam vidím, že ten potenciál by byl prostě víc se snažit ty věci opravdu komunikovat, otvírat se, přijímat ty podněty. A to vlastně je druhá věc, že si myslím, že nejlíp vlastně fungují třeba projekty nebo investice, které přicházejí z té iniciativy vlastně od těch lidí ze spodu, protože vědí, že to potřebují, chtějí to. Ve chvíli, kdy se tam takhle nalijou ty evropské peníze, že někdo si vymyslí, že tam postaví prostě nový obrovský kulturní dům, tak to prostě zkrachuje, protože ten kulturní dům tam nikdo nenaplní v takhle malém městě, nebude to prostě fungovat. Takže to si myslím, že je ten potenciál a ten by bylo možné určitě využívat. Naopak úřad jako takový, tam vidím rigiditu v tom, že oni jsou skutečně zavaleni tou administrativní agendou a nejsou schopni vlastně koukat nalevo a doprava, protože na to jednak nemají čas, nemají na to energii a zjistili, že to je zbytečné. Protože když se tam někdo něco snažil, tak stejně to nešlo. Jo? A pár takových lidí vlastně jsem se tak s nimi na tom úřadě setkal, co jsem tam jakoby, jak to, no, prostě tak nebudu to rozvádět, ale tak nějak to vnímám, takže tam je to čistě administrativní agenda, kde asi člověk nemůže čekat moc velké zázraky. Možná, že kdyby se to nějak víc rozhýbalo, tak ty lidi jsou schopní přinášet své podněty a i třeba ty věci podporovat a dále nějak tlačit, ale ta iniciativa asi nepřijde od nich. To je takový jako dojem. A ti politici, tak to v Roudnici je úplně specifická situace, kdy tam si myslím, že to je teda bohužel asi zatím to vidím jako největší problém, protože oni tak jak to, co bylo během tohle volebního období, vlastně nejsou schopni se v podstatě skoro na ničem ani mezi sebou shodnout. No. Takže to si myslím, že je celkem nejproblematičtější skupina z těch, které jste teda uváděl. No.
hodně je to podobné. U nás je to takový, že vlastně jistá skupina lidí v Klatovech založila stranu nezávislých, já přesně nevím název, a na základě toho, protože asi ty občani už chtěli změnu, tak se dostali do toho vedení a jsou tam díky tomu jako vidět nějaké změny, že opravdu díky tomu, že ty lidi už nebyli asi spokojení s tím, co se tam děje, dostali se do té politiky, tak na základě toho mají teďka tu sílu a jsou schopní prostě některé věci změnit. Tak, v Klatovech je to většinou vyvolaný právě nějakýma jako činama. Máme tam v Klatově jako výrazně barokní město, máme tam jako celý jezuitský komplex, který tady viděli jezuitský kostel, jezuitský gymnázium, jezuitská kolej, která je nějakým způsobem opravena a zbývá nám tam poslední část jezuitský seminář. A za městem přišel investor, že městu uleví a za korunu prostě si ho vezme od města a udělá si tam pivovar a nějaký hotel. A načež se místní moc zvedli ze židlí a udělali petici. A tohle si myslím, že jsou ty podměty, jo? Že opravdu, když už potom vlastně ten patriotismus tady jako je, a když už se potom jako jde do tuhýho, tak se ty lidi zmobilizují a začnou si dít věci a pak to funguje. Ale jinak si myslím, že každý si zatím hrabe na svým písečku a ty lidi jsou zavřený hrozně vevnitř. Že opravdu je to škoda, že ty lidi by měli být víc se o to město zajímat. Já myslím, že teda jako jestli můžu jako shrnout, vlastně ta situace, která je u vás podobná, tak když to porovnáme třeba s Pardubicema nebo s většíma městama, tak tady je vidět nějaký posun, drobnej, nechci říct nějaký velký, ale jednak to je teda už v přístupu toho města, v odboru hlavně architekta, s tím, že se postupně uvolňují ty šrouby a ty svázaný jako zajetý mechanizmy právě toho úřadu, začíná se používat nějaká participační metoda, začínají se dělat veřejné workshopy. Má to, myslím, že to samo o sobě najednou i tlačí zároveň na tu politickou reprezentaci. A možná, že na počátku toho byly právě ty občanské iniciativy, protože vlastně že to jsou vlastně jakoby spojené nádoby a že vlastně jde o to je jako postupně jako očobovávat nebo postupně jako promazávat, aby ty spojené nádoby se nějak se začaly jako točit nebo jako spojovat ještě víc. Myslím, že se to docela dobře vysvětlil. U nás třeba v Klatově je opravdu celá teďka ta jedna strana, která tam vznikla, tak vznikla na základě Klatových byla historicky strojní továrna Schiffenauera a velký komplex Škodovky prostě, který byl třeba 7 let zpátky zbouraný a na daném místě prostě vystavený Tesco oby. Rozloha cca městská památková zóna, vzdálenost asi 300 metrů od městské památkové zóny. Na základě toho opravdu petice a velká síla nevolá. V každém případě nějakým způsobem samozřejmě svržený městský architekt. Teď jde o to, jestli městský architekt s tím mohl něco dělat, jo? Protože opravdu městský architekt v pozici, v kterých my jsme, je taková v podstatě jako figurka. Jo? Je to no samozřejmě, já myslím, že Petr to tady řekl dobře, když je třeba stanovisko, tak ho prostě musíme dát. No a na základě toho prostě se dali věci do pohybu, dali se lidi do pohybu, kterým se to nelíbilo a šli do politiky. Ještě co mě tak jako napadlo, že většinou se ty lidi, mám pocit, jako zmobilizují, když si jim šáhne právě ten patriotismus, že funguje na ty věci, co jsme zvyklí. Protože to je ten pivovar, který tam stál, jako naučíš se ho na tu kolej jezuitskou, ale mám pocit, že potom takovýhle ty projekty, třeba ty nový, by mě zajímalo, jestli to ještě taky tak ty lidi chytne. Jako jestli ten patriotismus se dá přelejít do my chceme něco nového a hezkého a jiného. Já se obávám, to je právě naopak. Tam vlastně ten patriotismus může udělat právě ten pravý opak toho, že najednou se nikam nehnem, protože vlastně, teď my to tady máme krásný, tak jako proč bychom potřebovali ještě něco. Tam funguje právě naopak. Tam je třeba s těma lidma jako naučit se s nima komunikovat, naučit se jim ukazovat ty věci. Opravdu nejlepší, co je vyzkoušený, jsou základní
zákresy do fotografií, jo? Že opravdu vezmete tu kapli chaloupku, vezmete ty popelnice, které máte vedle a ukážete druhou fotku, kde si to postavíte strom a oni, no jo, to jsem si vlastně nikdy toho nevšiml, jo? Že to prostranství funguje takhle, jako mně to přišlo úplně automaticky. Prostě, jo? A najednou jim ukazujete, jak ty prostory se můžou proměňovat, což vlastně Petr tady taky ukazoval na různých zákresech. A ještě je lepší, když vlastně oni vám s tím chodí, jo? Že oni vám dávají ty podněty na ty místa a pak se o tom společně jako diskutují. Ale jakákoliv změna je vlastně jako špatná. Jestli vlastně v těch městech existuje funkční strategický plán rozvoje města, myslím tím funkční nebo jako profesionálně zpracovaný. A protože já cítím, že vlastně územní plán jako logicky by měl být jako jedním z podstatných, nicméně jedním z jako podstatných plánů vlastně toho velkého strategického plánu. Tak jestli to tam jako je a v případě teda, jestli třeba vy nemůžete ovlivnit třeba toho velkého plánu. No, první věc, kterou jsem vlastně udělal, když jsem teda v té pozici nějak začal, tak jsem sepsal asi 2 stránky připomínek k územnímu plánu. Ty stránky, teda ty připomínky jsme probírali právě s místostarostou, s odborem územního plánování, kdy to tak nějak jako všichni jako kejvali, že vlastně jo, že teda asi by tam bylo potřeba něco změnit. Na Češtkou byl přizván zpracovatel územního plánu, který řekl, že všechny varianty zkoušel a že s tímhle přišel, s tím taky, to se neprojednalo, to nešlo a že vlastně bude nejlepší nic neměnit. Takže je to takové jako problematické, protože územní plán v podstatě tak, jak je třeba, myslím, ve většině měst, v Roudnici teda nevíme, je de facto právní dokument, který vůbec negarantuje vlastně žádnou kvalitu toho, čím může být naplněn. To znamená, ta architektura nebo to, čím ten plán bude naplněn, to vlastně není nějak dáno. A ani si myslím, že ten plán, jak je vlastně definován zákonem, tak vlastně ty věci nedokáže garantovat, i kdyby byl sebe lepšího. Možná třeba někdy jsou nějaké pokusy, třeba to je možná lepší, ale ve většině případů, tak jak se s územním plánem člověk setkává, tak vlastně je to jeden z podkladů, ale vlastně negarantuje de facto vůbec nic. Protože ve výsledku přijde investor, který tady chce prostě postavit hypermarket, přestože je tam smíšená zóna obytná a zastupitelstvem a radou prostě to projde, nějak se to podaří protlačit, jakkoliv třeba, a ve výsledku se ta barva změní a je možné cokoliv. Jo. Takže ten územní plán opravdu jaksi není žádná spása, je to skutečně jenom nějaký právní dokument, který navíc ve většině nebo v mnoha případech vlastně zaostává za tím skutečným vývojem a za těmi potřebami, které vlastně v tom městě jsou. A strategický plán v Roudnici vlastně samozřejmě nějaký existoval, ale je to podobně, jako říkala Eva, vlastně snůžka takových všeobjímajících, velmi jako larvých hesel a frází, které se dají aplikovat na kterékoliv místo na zemní kouli de facto a nahoře je jenom napsáno Roudnice. No. Takže to samozřejmě je věc, která nic neřeší. Jo. A vlastně byla snaha vypracovat ten strategický plán nový, ale zase Rada města to prostě neuznala, nebo prostě pro ně to byly, řekněme, vyhozené peníze. Takže to je trošku, to je tak situace, která tam je. Takže strategický plán funkční nebo použitelný není a územní plán je takový, že sice je aktualizovaný, ale žádné, řekněme, vize, žádné strategie vlastně v něm také nějak vtěleny nejsou. Dobře. U nás to byl vlastně i důvod, proč město vlastně přistoupilo k té soutěži urbanistický, protože strategický plán opravdu hodně obecný, když jste se ptal politického vedení města, co od toho města, jakou má tu vizi. Jestli platově mají být město rezidenční nebo město výrobní, tak oni vlastně jako, každý vám řekl jiný názor, naprosto jiný názor, jo? Že nebyli schopni se sjednotit, co od toho města očekáváme. Kde je to hlavní bod, na kterým bychom měli lpět a který bychom měli rozvíjet. Jo? A doufám, že ten územní plán vlastně i jenom tím, jak proběhla ta soutěž a najednou tam byly vidět nějaký postupy, jakým způsobem jako uvažovat a jít, tak že jim to ukázalo nějakou cestu, kudy jo a kudy ne. Jo. Takže jakože tu soutěž tady v tom kvituju velmi, velmi kladně, že to pomohlo. A ten územní plán, byť je vlastně najednou tvořen
celý ten proces a vlastně celá ta struktura, kterým je teďka tvořená, je naprosto odlišný od toho, který má jako od stávajícího územního plánu, tak doufám, že to bude ku prospěchu věci. A právě si myslím, že tím, jak ten územní plán už je legislativně ukotvený, tak tím by to mohlo mít i ten přesah, že ta kontinuita by tam tím mohla být dána, bude dána. Mně přišlo to jako podle té skice vlastně, že tam byla nějaká základní myšlenka, taková ta vize, která podle mě je důležitá a mnohdy to může být opravdu pár čárek, koleček nebo něco a je to důležitější, než mít vybarvičkovanou celou plochu města, což se fakt jako neděje. A to jsou teď podle mě ty minima, s kterými by se skoro měli ty politikové nebo vůbec veřejnost, jako víceméně asi i ta veřejnost jako stotožnit, jako říct si, jo, přesně to je to gro toho města nebo toho vývoje nebo to podstatné. Tak to je přesně případ těch Vodňan, že kde jako se snažili dělat ty mapy pro ty občany, ty pocitový různý a tak, prostě, aby to neustále tlačili do prostoru těch lidí, normálních běžných občanů. Ale tam je to taky jako záležitost toho jednoho volebního období, přesně, že to bylo nastartované a ta politická garnitura prostě chce. Tam jde o to, že vlastně většina územních plánů, tak jak vlastně funguje dnes, tak je běžným lidem naprosto nesrozumitelná a je nesrozumitelná i těm úředníkům na těch úřadech a je nesrozumitelná často i architektům a na to těm politikům. Prostě, jo. Tam, pokud jsou to věci, které nejsou evidentně jaksi zřetelný a pochopitelný, tak se v tom ty lidi opravdu ztratějí a v těch územních plánech naprosto. A to je, myslím si, právě ten problém. Myslím, že tohle je skvělý, že se vám teda podařilo vlastně to otočit nebo udělat jako soutěž na územní plán, tak tím, že byl starý, tak vlastně to bylo nutný, tak to si myslím, že je jako skvělý, protože přesně ty nový přístupy se tam můžou objevit. A tak tam je trošku vidět ten nadhled těch politiků, jo? Byť spoustu architektonických akcí prostě jsou třeba pozastavený, tak v tomhle teda musím kvitovat, že jako v té zásadní věci to prošlo. A to jako nemůžu já o moje propagace architektury, ale prostě to byly jako jejich ruce. To je vlastně věc, kterou já jsem v Rovici taky hned na začátku jsme se snažili nějak přemýšlet, ale právě máme územní plán relativně novější, takže zase to bylo vnímáno jako zbytečná investice, prostě, protože ten plán funguje, budou tam teďka nějaké změny, že není úplně aktuální, to znamená, že musí všechny změny dobíhat, což bude trvat asi 3 roky a pak to bude vlastně jako znovu normálně natáhat. Mně přijde, že u těch územních plánů je taková ta vlastně díky tomu, že to není čitelný, že tomu nikdo nerozumí, tak se to může líp pro ty politiky nebo pro různý jako ohnout a změnit a vlastně vyložit si to nějak, což je jako ten problém. Tak proč dělat dobrý územní plán, když ten špatný nám vyhovuje potom do budoucna líp, že se dá... To je druhá věc, no. Takových názorů tam samozřejmě bylo spousta. Jako, stejně to k ničemu není, proč bychom to měli dělat a proč bychom za to měli platit do dalších x tisíc navíc nějakou urbanistickou soutěž. 1000, no zase se pohybujete v nějakých tisících, mě to trošku teď platech jako zamrzelo. V eurech. Jo, v eurech tak to jde. Ještě... Jak se možná Jo. Třeba v těch platovech tam teda zkoušíte nějaký nový jako přístup, že to není barvičkování a asi to funkční členění. Jak třeba narážíte na legislativu, jak to tam funguje? Tak tam to není pevně ukotvené, že to prostě musí být založeno na tom funkčním členění. Jo, tam opravdu každý z těch zpracovatel si může zvolit svoji metodiku. A tohle je záležitost Jakuba Fischera, který prostě pro nás zpracovává ten územní plán. A zatím teda musím říct, že i vedoucí stavebního odboru, který je čistě úředník, prostě a zatím jako potřebuje, je to člověk, který je schopný naslouchat, ale pokaždý prostě on potřebuje jednoznačně ukázat zákon, kde tomu žadateli řekne, takhle to je. Jo. Takže nějaký pocity, nějaký atmosféry, nějaký jako charakter místa, to jako na něj neplatí, tak i on je s tím stotožněný. Že opravdu zatím opravdu to všichni kvitujeme kladně, byť ta textová zpráva je asi takhle silná.
200 jednotlivých dílčích částí, aby jsme právě tam mohli jako brát různý ty charaktery i těch vesnic, protože Klatovy jako celý správní území je město Klatovy a k tomu 16 přidružených obcí, jo, takže tam se člení, docela zajímavé ještě vidět ty měřítka toho města a k tomu těch obcí, jo, že najednou jsou to jako nesrovnatelné věci, které se snažíme dát všechny na jednu linku posouzení. A zatím to vypadá, že to je v pořádku. Je to jenom o tom se naučit jako jinak číst tu mapu, no. Jinak číst ten plán. No. Nebude to v barvičkách, bude to zase mít jako jinou tu výpovědní hodnotu. No. Já vím, že na co narážíš, já jsem to tady myslím někde, že bylo v zadání na nějaký územní plán obce, že to musí být jako zpracováno metodikou dle krajského úřadu a tam něco bylo vypsaného, takže tam byly předepsané ty barvy, plochy a takovéhle věci. Že vlastně toho... No, já mám pocit, že jako v těch vyhláškách, že se to snaží jako tu legislativu udělat tak, aby byla prostě všude naprosto jasná a vyjmenovat, jak se ty plochy mají jmenovat, že jo, jakou mají být barvu pomalu. No jasně, ale tak pokud máte nějakou jednotící vizi, která prostě to zastřešuje, tak jste schopni do toho strčit ty barvičky. Ale pokud je to jenom o těch barvičkách a nic jiného, tak pak je samozřejmě problém. Tak samozřejmě to území jako to má ty náležitosti, ty legislativy, ty vyhlášky samozřejmě, ale to důležitý, máme tam mapu, která právě určuje jednotlivou etapizaci a rozvolněnost té zástavby, ale ty informace v tom jsou napsané, byť nejsou s výraznou barvou, tak jsou napsané v textu, prostě nějakých zkratkách, jo, takže jako máme to samozřejmě rozčleněné na, já nevím, městskou zástavbu, obytnou zástavbu, výrobní zástavbu.